Takže pokud se mám vyjádřit k letošní sezóně, tak pro mě osobně byla velkým zklamáním. Pevně jsem věřil v postup ze skupiny a to se nám nepodařilo. K výkonům jednotlivých hráčů se nebudu vyjadřovat, neboť někteří hráli tak, jak umí, někteří byli hluboko za svým průměrem a někteří mile překvapili. Jako hlavní příčinu nepostupu vidím utkání se Slavicema, který jsme nedokázali ani jednou porazit. Utkání takzvaně udržení už pak byly fraška, protože některé týmy se nesešly a nebylo co hrát. To je asi vše ve stručnosti. Kapitán týmu Radomír Budař. Right, you got a life? Don't fuck about peeing.